to. Tak, pojďme se pustit do katalogu náhradních dílů. Na začátku si řekněme, jak to většina z vás dělá dnes. Standardní katalogy nesou řadu nevýhod. Jedna z těch nevýhod jsou třeba informace, které dneska jsou jenom na papíře. Můžou být i v PDF souboru, což samozřejmě přináší nějakou jistou míru digitalizace, ale problém je stejně ve vyhledávání. Pokud neznáte číslo toho daného výrobku nebo alespoň nějaký typizovaný název, tak tu danou součást, kterou vy vlastně potřebujete, máte velký problém najít. Další věc, a to je určitě nemalá, je příprava dat, kdy musíte samozřejmě zaměstnat další kolegy, kteří připravují data pro katalog náhradních dílů, který je zase specifický, musíte to nějakým způsobem aktualizovat, to znamená problémy s aktuálností dat. A proces objednání, který je oddělený vůbec od toho katalogu, přináší potom velké problémy a vůbec nemáte vyřešenou servisní síť, kterou zase musíte řešit jinými nástroji. Ten katalog vypadá od nějakých určitých let velice podobně, i když je v elektronické formě jako PDF, je to furt to samý. A dneska tvoříte 3D data, máte ty data hotové, tak proč jich nevyužít? Proč nevyužít vašich data, tvořit interaktivní katalogy a tvoříte pomocí naší aplikace, která vám s tím pomůže? Katalog náhradních dílů, o kterém se tady bavíme, je velice výkonný, jednoduchý, integrovaný. Co si pod tím můžete představit? Můžete si pod tím představit spojení, napojení na váš e-shop, napojení na váš ERP systém, tak abyste automatizovali objednávky. Je dostupný, zatím si můžete představit, je přístupný z každého mobilu, z iPadu a tak dál, tak abyste měli ty informace odevšeť. Jednoduchý, to znamená i člověk, který v podstatě neví, co hledá, tak je schopen ten díl vizuálně najít, což je určitě velkou výhodu a výkonný. To otevírání takových rozsáhlých sestav je opravdu chvilička. Pojďme se podívat na video, který nám reprezentuje tento katalog náhradních dílů. Reprezentujeme tady sestavu, která má svoji velikost 1,7 GB. Vidíte, jak to bylo rychle otevřený a jakou rychlostí to pracuje. Součástí toho je možnost si udělat takhle katalogový rozpad a v podstatě i v takovémhle množství dílů si najít ten správný díl. V podstatě tady v tom případě vybírám nějakou část převodovky, kterou bych potřeboval objednat, to znamená jednoduchým způsobem si ji můžu takhle izolovat, vybrat si ten daný díl a vložit si ho do košíku. Ty informace můžeme předávat samozřejmě do nějakého e-shopu, nebo můžeme to řešení tvořit i bez toho e-shopu, tak aby se k vám ty informace dostaly. Součástí je kusovník, který můžete procházet zase tím, že budete hledat ty díly, to znamená, pokud znáte alespoň nějakým způsobem označení nebo ten daný díl, tak si ho můžete vyhledat v tom kusovníku, můžete si ten díl vybrat samotný, nebo můžete mít nadefinovaný celý servisní kity, tak abyste to mohli vybrat v celku. Můžete si ten díl, pokud máte takový po nějaký inspekci podezření na to, že ten díl je poškozený, tak si ho můžete izolovat, v podstatě si ho v tom katalogu prohlídnout, jestli ten tvar a vůbec to opotřebení, jestli ten díl vypadá furt stejně jako nový, popřípadě zase objednat, vložit si ho do košíku. Máte potom možnost v tom výpisu si ty jednotlivé díly procházet, takhle interaktivně vám to izoluje ty díly, takhle interaktivně můžete vylistovávat, přidávat si to množství a tak dál. Může to být už součástí e-shopu, tady toho propojení, kdy ten katalog to bude předávat informace do toho e-shopu, a nebo můžete odesílat objednávky. Pro tuhle tu ukázku demonstrativně pouze odesílání e-mailu podle dané konfigurace. Tak, fakta o aplikaci katalog náhradních dílů. Je to cloud aplikace, je to aplikace, která je vytvořená vlastním vývojem u nás v Sketch Studio, to znamená plně v našich rukou, je možnost upravovat, neustále ten katalog vyvíjíme, to znamená, budeme samozřejmě vylepšovat ty funkce. Je to postavené na robustním Autodesk API, to znamená, že využíváme funkce, které jsou autodeskové, tím se nemusíte bát, že nebudeme podporovat nějaké nové modely, třeba z nového inventuru a podobně. A je to standardizované řešení, to znamená, individualizace se řeší pouze s nějakým napojením a tak dál. A důležitá informace, silná naše stránka jsou konfigurátory a máme možnost kombinovat tento nástroj s konfigurátory.
Když jsem na začátku zmínil využití vašich stávajících dat, chceme vám s tím maximálně pomoct, proto jsme vyvinuli Inventor Add-in, kterým si můžete definovat okolí, servisní kity a právě úrovně výběru, kam až chcete pustíte toho uživatele. Zase krátkou ukázkou, jedná se o jednoduchý nástroj, tak abyste byli schopni právě definovat, co všechno má mít ten uživatel na výběr, to znamená, vyberete si, kam ho chcete v podstatě toho uživatele pustit, vyberete si, co všechno má jít v podstatě objednat, co všechno je vlastně už jenom okolí a můžete po případě zase nějakou sadou vlastností si tam doplnit skladové číslo a tak dál. Takže to je nástroj, s kterým se vám snažíme samozřejmě pomoct. Půjdu dál. Vybrali jsme si tady pro vás ještě ukázku takové reference, která skloubila právě katalog náhradních dílů s konfigurátorem. O konfigurátorech bude mluvit později kolega, takže spíš jenom taková ochutnávka na půl cesty, abyste si uměli představit i nějaký použití mezi. Jedná se o společnost Tidgemeier. Společnost Tidgemeier Group je přední mezinárodní firma se zaměřením na upevňovací techniku a konstrukční díly. V tomto případě se jedná o nýtovačky. Takže pojďme se kouknout na ukázku. Takže, jak jsem říkal, je to kombinace v tomto případě, takže můžete vidět konfigurátor, kde si můžete vybírat jednotlivé varianty. Jsou zde vidět právě prvky katalogu, kdy po výběru jednotlivých dílů se vám zobrazí další informace, obrázek, detail toho daného modelu. Je možnost právě změnit tu jednotlivou konfiguraci těch dílů a nebo například i doplňovat příslušenství. Takže vidíte, že si můžete vybrat nějaký díl, říct, jestli to má být součástí té vaší objednávky nebo ne, to znamená, můžu si to takhle vyloučit, že to není předmětem a naopak zase u těch dílů, kde je nějaký volitelný příslušenství, tak si můžu ty informace doplnit. Vidíte, že vám to automaticky zoomuje podle toho, jak vybíráte díly na různý detaily. To znamená, to ovládání toho vizuálu je velice snadný a pomáhá vám s tím úplně na maximum, abyste byli schopni se v tom snadno orientovat. Je možnost potom odeslat poptávku zase, může to být napojení, může to být různým jenom odesláním mailu a tak dál. S tím, že při úpravě týdenní konfigurace se ta poptávka stále mění, pokud ji neodešlete. Důležitá informace ještě, samozřejmě jedna věc je odeslání poptávky, druhá věc je, zákazníci používají tyto data do svých modelů se sestav anebo do svých projektů a tím pádem je možnost i tu danou konfiguraci si uložit například do step souboru nebo pomocí nativních dat a vložit si to do vašeho projektu. To je za mě vše.